Nazdar lidi, vítám vás u dalšího dílu Let's Play Vanilla. Zráče, to jsem já. Co nás dneska čeká a nemine? To vám řeknu ve hře. Takže jdeme do hry? Jo, jdeme do hry. Chci vám opět poděkovat za sdílení, shareování, komentování, lajkování videa. Keep it up, pokračujte v tom. Budu rád, když zase video získá minimálně 10 lajků. Je to taková zpráva, že v tom mám pokračovat, že to mám dělat dál. Že cesta, kterou se ubírám, je cesta dobrá. Nebo zla, to se uvidí na konci. ne, děkuju vám za podporu, kterou jste mi dali. Samozřejmě díky Immortal Outlaws za nabídku připojení se do jejich gildy. Což, kdo nevíte, tak Immortal Outlaws je československá gilda na Hordě, na serveru Elysium. Je tady i alianční gilda samozřejmě, ta alianční gilda se jmenuje Brutal Assault. A je to alianční gilda. Oni toho tolik nevím, akorát vím, že jsou to alíci. Co nás teda dneska čeká? Dnes budeme čistit studny. Pak ještě jednu studnu. A pravděpodobně i tuhle studnu. A vezmeme quest na cestě, vyčistíme jeskyně, zabijeme harpie. Zabijeme zase spoustu zvířat, takže volejte ochránce přírody ještě jednou. No, sice tavorení jsou nejvíc spjatí přírodou, ale proč ne, zabijeme pár zvířat. Nikomu to nevadí, nikomu to neuškodí, teda kromě těch zvířat, jo. To je jasný. Takže pokud pravděpodobně možná dneska dostaneme invite od guildy Immortal Outlaws, podíváme se, kolik jich je online. Máme Who, Immortal. Moc jich není. To nevadí, ale podpoříme jejich řady. Podpoříme. Jde do toho. Kažte. Žádná šedesátka. To nevadí. Stejně podpoříme. Ne, většinou tam, když se mě někdo na streamu zeptá, na československý guildy, jestli tady nějaký hrajou, tak řeknu, jo. Hrajou, to je jasný, že hrajou, vždycky, na každém sédu, vždycky jsou Češi, vždycky někdy najdete. Tak, očistím tuhle studnu. Jakožto správný šaman, musím očistit tuto studnu a absolutně nevím stejně od čeho, ale to nevadí. Tak, běžím dál, tady vidím kitku, ale podle vaší rady jsem si minule vzal skinning and leatherworking. Proč je to tak super? Protože běžně stejně během té hry potkáte spoustu zvířat, třeba tady toto, failed. Hooray! Jo, potkáte takhle spoustu zvířat, které jsou už stejně mrtví a vy jim ulehčíte jich odchod tím, že stáhnete z kůže, že jo, a oni se můžou tak vypařit do země, nezemě. Kapa. Tak, máme taky už lightning shield, nahodíme rockbeard weapon, zabijeme vlka a jdeme dál. Jdeme tamhle mezi ty útesy, kde by měly být harpie. Jo, ten lightning shield úplně nebude ta nejlepší volba, si myslím, jo. Víte, teďka budu furt zapomínat ty zvířata, ale skinovat, jo. To je klasika. Co myslíte? Kdyby umřel Tauren, můžu ho oskinovat? Zajímavá teorie, napište mi vaše odpovědi do komentářů. Ne, fakt by mě to zajímalo. Jakože teoreticky, víme, že to in-game nejde. Ale mělo by to jít, ne? Přece jenom, Tauren má kůži. Měli by jít skinovat i lidi, orkové, prakticky všechny rasy. Proč to nejde? Bylo by to divný? Napište mi do komentářů, co si o to myslíte. Já mám malou challenge ještě. Získá tohle video 15 lajků? Pokud jo, tak se něco stane. Pokud ne, tak se nic nestane. Jo, skinning je perfektní profese, protože vždycky prostě někde najdete ty zvířata, které můžete oskinovat. By the way, tady leží Tauren. Můžeme ho skinovat? Nemůžeme, ale mohli bychom. Mohli. Teoreticky bychom měli mít. Nebo měli mít tu možnost ho skinovat. A my nemáme. Tak. Tady leží další Tauren. Zase ho nemůžeme skinovat. Jo, spousta zvířat všude po cestě a vy tak máte velkou příležitost k tomu neustále skillovat skinning, získávat strašně moc kůží, které můžete dávat do aukce. Já myslím, že to je nejlepší profese na X-Men vůbec.
Samozřejmě potkáváte i kytky, potkáváte, no, nacházíte během hry, nacházíte vejny, nacházíte kytky, a víc toho nenajdete, ale tohle to všechno nacházíte a jasně, můžete to vytěžit, ale vytěží to někdo před váma. A ty vlky budete zabíjet furt, ty prasata budete zabíjet furt. Je tady podle mě mnohem větší příležitost k tomu vydělat ty goldy a tak dále. Samozřejmě znehodnocuje se ta cena potom. Takže to byla WoW ekonomika první třída, WoW ekonomiky. Děkujeme, že jste si naladili tuto stanici. Ekonomika WoW 101. Tak se to vždycky říká, ne? Ty brďo. Ty brďo. To je nějaká silná, tady ta harpie. A teď se healne, ne? Ne, mě dala cyklon. Wow, mám cyklon. Pum, umři. Umřela. Máme rukavice? My už rukavice máme. Máme ledrový rukavice, takže tyhle ty nechceme. Potřebujeme z nich 8 pacek. Harpie útočí! Zapte harpy! Wow, ten damage! Ten damage, viděli jste to? Wow! Wow, wow, prostě jenom wow, šamani jsou hrozně OP. Měli by to nějak nerfnout. Blizzarde, dělej si něco, šaman je hrozně OP. Sorry za zinkání, mám tady kafe. Víte, že jsem strašný kafimaniak, takže mám tady kafe. A teď budeme zabíjet mobky. Následujících 15 minut můžete sledovat toto video. Neměl si srandu, to by byla hrozná nuda, kdyby se na to koukal. Já určitě jo. Ale co vy? Co vy, milí diváci? My, milí diváci, budeme radši řešit nějaký blbosti. Třeba včera jsem byl Molten Core. Přemýšlel jsem, že vám to natočí. Nestalo se tak, protože naše sestava nebyla ideální a naše performance, a.k.a. to, jak jsme hráli, taky nebylo úplně nejlepší. Já jsem teda hrál nejlíp, to je jasný. Zase jsem topoval ty damage metry. Egomaniak. jo, jsem to já. Ne, já jednoho dne bych rád natočil i Molten Core. Určitě jak z pohledu mílí, tak z pohledu healera, což znamená ranger, takže vidíte mnohem víc na tom fightu. Třeba celýho Ragnarose uvidíte, to je hustý, jo? Za míličko ho nevidíte celýho. Vzpomínám, když jsem byl poprvé za ranger class na Ragnarosovi. Wow, to bylo epic. Nejlíp si Ragnarose vždycky prohlídnete, když hodíte knockback. Jo. Většina lidí si myslí, že Ragnaros má tak dvě ability, že jo? Že dává nějaký fireball na tanka a že tam spavne elementály. Není pravda, není pravda. Je toho trošičku víc, jo. Třeba Ragnaros teda, jo. Kompletně vám řeknu, co se tam dělá, co se tam děje. Ve chvíli, kdy Ragnaros, no Ragnaros v tanku, jsou dva tanci na Ragnarose, až tři. Princip je v tom, že když někdo není na Ragnarosu, není na Ragnarosu tank, tak Ragnaros vysílá random firebolty do kohokoliv v raidu. Ty firebolty jsou za 5000, takže prostě insta smrt. A to nepřežijete. Proto, jak jsem říkal minule, potřebujeme Greater Fire Protection Potion. Jo, ten redukuje ten damage a máte šanci to actually přežít. Bez toho poušnu fakt nemáte. Jo, instantně nahozdíte nový, když dostanete ten fireball. Co dělá ten fireball? Ještě k tomu dělá AOE damage kolem váš, což znamená, ranger musí mít neustále rozestupit 15 yardů. 15 až 20 yardů, nejsem si jistý, jo. Takže máte neustále rozestupy na tom bossovi. To jsou základní dvě věci, že jo. Takže tank musí být neustále připravený. Ale stejně tak ten fireball random vyletí občas do toho raidu, random ho tam vyšla, aby to nebyla nuda. Takže healeři musí být rozestaveni v celé místnosti, 40 lidí se musí rozestavit v celé místnosti správně tak, aby neblokovali nikomu
aby byli, měli správné rozestupy a aby na ně všude dosáhnul ještě healer a aby ještě k tomu tam dosáhli všude totemy, protože totemy na vanilé jsou jenom... Shit. Jo, takhle to dopadá, když se nesoustředíte, třeba dáváte špatný bindy a dáte si jídlo nebo potku, když si chcete dát prostě jenom pití, nevadí. Takže rozestavený totemy musí být, všechno musí být proper. Jo, takže 40 lidí rozestavených v kruhu kolem Ragnarose. Ve skutečnosti Ragnaros je mnohem jednodušší boss, když nemáte full group. Jo? Máte víc místa, máte víc možností na rozestupy, můžete s tím lidi pracovat, když vás prostě 40, tak to nějak neuděláte. Někdy stojí dva lidi na sobě a prostě jeden z nich umře. A nebo je to bude stát hodně goldu, protože ty fire protection potiony musí popnout hodně rychle. A musí jich popnout víc, protože ten fireball může přiletět hned za sebou, že jo. No a co je tam potom? Knockback. Je tam každých 40, kecám, každých 20, 25 vteřin je tam knockback, kdy Ragnaros vykopne všechny v okruhu 5 jardů kolem něj do vzduchu. No a takže mílíčka klasicky utečou, takže pro míli je to nejhorší boss ever, protože prostě nemají moc příležitosti k tomu dělat jakýkoliv damage. Protože každý 20 vteřin odběhnou a stojí 10 vteřin pryč. Proč stojí 10 vteřin pryč? Protože tank nemůže odběhnout. Protože kdyby tank odběhl, tak tam třeba 3-4 vteřiny bude kástit Ragnaros náhodně firebolty prostě do celého raidu a to by znamenalo, že tam vyšel tak třeba 3-4-5-6 fireboltů a to je zase pro healery strašný záhul na manu. Jo? Healeři nemají moc many na vanila. Takže to už máte spoustu věcí, co vás může vypnout. Jo, tak jak blbostí, třeba, že když právě, že tank dostane knockback, co uděláte? No, jde tam i hned jiný tank, proto jsou tam... Já to jsem nechtěl, zase špatný bind. Tam na T-čku, ne na F1-čce, shit. Jo, tank i hned běží na místo, stojí vždycky 5 až 6 yardů od toho bose. Jo, dejme tomu, že já jsem tank, main tank, tanku bose, no tak druhý tank bude stát... CC a tady. Tenhle ten tank poletí pryč, tak jako oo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 
pokračuje i potom, když už měli dávno skončit. To nevadí. Jdeme dál. Jeden tank odletí pryč. Druhý automaticky běží zaujmout jeho místo. Protože když tam není tank, co Ragnaros dělá? Střílí do raidu. Jo, když to nestíhá, když náhodou stojí ten druhý tank moc blízko, je tam třetí tank, který stále ještě dál a běží automaticky zase k bossovi. Co musí tanci mít? Fire Protection Gear. No, Fire Resist Gear. Musí mít nějakých 315 Fire Protection, což je cap. Kam běžím? Kam běžím? Sám běžím. Což je cap. A většinu damage resistne ten boss, takže vlastně ho vůbec nehituje tím fire damage. Hej, typku, kam běžíš? Tady, bro. Greetings, hey man, how you doing? Thank you, you're so kind. Tak, jdeme odezdat zase tyhle dva questy, pak poběžíme sem. To je náš plán. Kafe už je dobrý, jdu se napít. Výborný. Takže tanci se mění. Tanci se nám tam mění. Když teda druhý tank nestíne, přibíhá třetí, protože ty firebolty jsou prostě ničivý. No a když letí míříčko, tak automaticky většinou asi umře, protože ten knockback dává taky damage a teďka máte ještě falling damage, který nejde redukovat nijak. Takže pokud tam prostě pod něma nestojí nějaký mage, který by jim hodil levitate, nebo oni nemají náhodou velký štěstí na random proc, když nevím, jak se jmenuje ta potka. Noglefogger elixir, pokud nemají štěstí, Noglefogger elixir vám dává tři různé buffy, buď vám dá levitaci, ale v případě levitace to znamená, že vy poletíte daleko za Ragnarose, nebo daleko za plošinu, kam zase nepotřebujete, takže to vysvětlím hned za chvíli. Noglefogger elixir dává potom ještě zmenšení a kostru, to dělá Noglefogger elixir. Takže v případě,
že by stál použít vlastně ten Noblefog elixir, jak mi to došlo, že to tak je. Tak, tohle chceme, ano. Teď budeme sbírat další kousky zvířat. Je to tak, ty pumy. Zase varior, vidíte to? To sami varioři, jenom varioři. Taureni jsou jenom varioři, skoro. A druidi, především. Thank you, máme 9. level. Oh, yes. Nice, dobrá práce, dobrá práce. Tak. Vezmeme to tudy. A potom odezdáme tady, a pak zase sem, a potom zase tam, a potom zase sem, a tam, a tam, a sem. No. Takže když vlastně tanci stojí před bosem, ale kde je před bosem? To je těžký, protože Fragnar se může otočit všemi směry. Doslova, může toho tankovat z kterékoliv strany. Je tam taková spirála, že jo? Takhle. Ten tanci stojí naproti konci spirály, takhle. Protože na tomhle místě, když je odkopne, tak je tam útes, o který oni se zastaví. A nikdy nepřeletí tu plošinu a nespadnou do lávy. Protože když spadnete do lávy, láva dává za 600 damage, umřete. Láva dává za nějaký procenta, ona nedává za 600 damage, jo. Jsem debil, sorry. Ne, je to tak, láva dává za nějaký... Wow, rozlil jsem si kafe, ani nevím, jak jsem to udělal. A to vůbec nevadí. True gamera nic nezastaví. Láva nám dává za nějaký procent damage. Já teďka budem sbírat tady z stalkerů drápy a pařáty. Ne, ze stalkerů potřebujeme drápy. Claw. Captain Claw. To byla výborná hra. Hráli jste to někdy? Hráli jste někdy Captain Claw? Pokud jo, napište mi to. Napište mi to. Můžeme si to taky někdy zahrát. Třeba jako dnes budeme na streamu hrát Mafii 1. Už se těším. Ti ptáci jdou actually, ty ptáci jdou skinu, já jsem myslel, že nejdou. OK, my bad. Už je ptáčku, pojď sem. Jo, takže vlastně, když spadnete do lávy, tak asi umřete, že jo? Takže tam se jde s tím spadnout do lávy. Co vám udělá levitace? No, že vám prodlouží vlastně tu dobu letu. Že nepadáte takhle, ale padáte takhle. Takže by ty tanci teoreticky přeletěli. Což by asi nebylo dobrý, že jo? Takže určitě není dobrý, kdyby to tanci přeletěli, no. Takže proto se to asi nepoužívá, jinak by se to asi použilo ve velkým a modlili byste se za random proc. Dobře, takže jsme odhalili jednu záhadu taktiky Ragnarose. Výborně, výborně, výborná práce. Sorry. No, to tak nějak přibližně všechno, jo. Mílička teda musí odběhnout ještě předtím, než bude ten knockback, musí odběhnout, což je taky 20, 25, 30 vteřin. Jo, timery, sice máte nějaký timery, ale oni nefungují. Nebojte se, oni nefungují. Ne, fakt, já mám třeba timery. Mám timery, prostě existuje. Deadly Boss Mod, nebo... X-Wings, nebo tak nějak se to jmenuje, ten addon, co používám. Ty timery prostě nefungují, absolutně ne. Oh, batoh, aukce. A padl na první dráp, první pařát, nebo co to je? Klo, myslím, že dráp, že jo. Ty brdě, to je ale nízký průlet. Máš to povolený? Odletové kontroly, chlape? Ha? Nemáš, co? Háři jeden. Tamhle je Cougar, ty potřebujeme taky, potřebujeme drápy i z Cougarů, takže vlastně budeme sbírat jenom drápy. Uděláme si náhrdelník. Uděláme si dneska náhrdelník z drápu. Zase ochránci přírody jsou nadšení z této hry, protože podporuje zabíjení zvířat a sbírání cenností ze zvířat. 10 z 10 ochranářů přírody by doporučil tuto hru a já zapomínám skinovat ty zvířata. To není dobrý. Nikdy nezapomeňte oskinovat zvíře. Tak, běžíme dál. Cougar. Zabijeme Cougara, zabijeme druhýho Cougara a běžíme doleva. Protože doleva je krabice, kterou my potřebujeme. Sice nevím, co to je za krabici, ale potřebujeme ji. Je to něco s karavanem. Dík, že jsem si to mohl přečíst, týpku. Dík.
Tak, Morrin Cloud Stalker. Znamená, že bude nějaký meteorolog. Stopuje kouře. No, mraky. No, tak chce po nás. Ježíš, ale tak už. Dobrý. Tak. To je ten typ, který jsme to vzali. Potřebujeme nějakou krabici surovin, asi. Tam z karavany. A few days ago we found a venture company. Venture company, to jsou ty goblini, skřetí a gnolové, které potkáváte z celé hře. Jsou takový ta špatná organizace, která ničí přírodu, dá se říct, vlastně v té hře. Jo, to je ta špatná organizace. Jo, nacházíte různě ty těžiště, kde jsou vždycky tady ty venture company, nebo jak se jmenou. Vždycky se snaží těžit ropu a tak na různých místech. V Barents jsou taky, pokud se nepletu. Tak, tady máme dalšího kůgra. A spoustu vlků, těch kůgrů je docela málo. Mně přijde, že těch vlků je mnohem víc tady. To nevadí. Zabijeme všechny, co vůbec nevadí. Jo, jak vidíte, ten skinning jako fakt frčí hodně rychle, už máme 21 skill, že jo. Si co zvíře, to skill, dá se říct. Jo, třeba tohle to je skill. Ten velký je fakt jako true skill player. No, co zvíře, co skill, no prostě, tak to je. Tak se věci mají. Dobrý, já jsem něco zkontroloval, všechno funguje dobře, všechno jde jak má. Tak. Až dalšího kůgra, protože ty itemy vůbec nepadají. A já jsem zase zapomněl skinovat to zvíře, no, prostě klasik. Ono, i když té kůže fakt natěžíte strašně moc, tak ve finále zjišťujete, že jí nemáte nikdy dost. Protože skillování, i skillování profesí je pomalejší na vanile, stejně jako expení, stejně jako všechno je na vanile prostě pomalejší. A zase je to víc takový jako ceněný, tak. Ono, diamant taky není jako nejdražší jenom kvůli tomu, že ho nejmíň. Ale kvůli tomu, že prostě kdy to byl krátký proces nějakého procesu, kdy to byl prostě nějaký krátký proces nějakého procesu, tak by to asi nebylo tak drahý, že jo, kdyby si každý člověk mohl udělat diamant jednou za 10 let. Tím, že je to prostě milion let zemi, tak se z toho stává diamant. A kdyby to tam nebylo milion let a bylo to tam jenom třeba 500 tisíc let, tak to není ten diamant tak drahý, že jo. Teoreticky asi jo, melu kraviny, sorry. Nebo já nevím. To je těžký říct. Já si prostě myslím, že na vanile. Tady prostě můžete vidět ten rozdíl vanily a líčnu. Nebo vanily a vodka, vanily a kata, vanily a votlku, vanily a čehokoliv jiného. TBC na to dost stejně, no, mělo by být. Prostě viděli jste to minulým díle, půlnul jsem tam 3 dvarfy, uvidíte to i dneska, když půjdu do tohohle místa, jestli tam půlnu 2 mobky, tak jsem mrtvý prakticky. Je tak prostě je, vypůlnete víc než jednu mobku a pravděpodobně máte 50% šanci, že to nedáte. Půlnete 3 mobky a je asi tak 10% šanci, že to přežijete. Pokud nejste Vadlok třeba. No, pokud nejste Hunter. Jedna ta šance je ta strašně nižší. Podstatně nižší a tím pádem se ta hra stává i těžší. Vy máte jenom velmi málo možností, jak to doopravdy zvládnout. Máte mít spellů. Že jo, máte prostě jeden spell, auto attack, do toho jeden potion, mobka dává tolik damage, vydáváte tolik damage, tak to prostě zvládněte, tak to prostě je. Vy to musíte nějak zvládnout, poperte se s tím, co máte. Koukněte se, jak se vám regeneruje ta mana. Udějte si nějaký timing. Že tak dobře, dám tam tohle, OK, teďka do mě ještě třikrát hitne, tím pádem mi dá dalších 26 damage, OK, já když do ní třikrát hitnu, tak tam dám 40 damage, například, jo. OK, to znamená, že kdybych do ní hitnul tolikrát, mi se vyregeneruje během toho tolik a tolik many, OK, tak bych mohl zvládnout tyhle 2 mobky najednou a ještě z toho odejít s full manou a full HP, protože se během toho dohýlu, ale dáme na míli, ale bude to trvat takhle a takhle dlouho. Chápete, takhle kalkulujete.
Počítáte si to. Co uděláte? Co děláte od kata a dál? Dá se říct od kata a dál. Na Votloku to bylo hodně jednoduchý. Bylo to taky jednoduchý. Prostě ty vy jste dávali už strašně velký damage za ty postavy a bylo to jednodušší. Ale co děláte? Čo, vy prostě... Já nevím, já když expím kata plus, tak... Dám charge na mobku, dám tam thunderclap, ne, dám rent, dám thunderclap, protože se mi ten, na kata minimálně se mi ten thunderclap prostě aplikuje na všechny ostatní mobky, mám jich na sobě pět a zabiju jednu po druhé. A dávám victory rush. A to celý co udělám. Já prostě automaticky vím, že mě nezabije ani 10 mobek, když budu chtít, ani 20 mobek. No 20 možná jo, než bych nahodil první victory rush, tak by možná umřel. Ale ve chvíli, kdy měl asi 15 mobek a měl jeden victory rush, tak vím, že už to dám. To prostě... To tak je no. Ale zase, na druhou stranu, asi je to pravděpodobně tím, že hraju tu hru tak dlouho a tu hru tak znám. Asi by to nebylo tím, no asi to nebude tím, že by ta hra byla obtížnější nebo lehčí. To se zatím nebude. Moje přítelkyně zrovna začala hrát WoWko. Hraje Kataklizm. Jí to přijde těžký. Jí přišlo těžký projít u Humanu na Kata, což je Westfall, že jo? Jí tam přišlo, teda Westfall. Jí přišlo těžký jít do Deadmines. Jí přijde těžký zabít takový a takový počet mobek. Jí to přijde těžký. Ale to z toho důvodu, že je fakt úplně nová v tom. Nikdy to nehrála, nic nehrála si podobného ani. Takže jí to přijde těžký. Já nevím, no, asi je to... Podle každého hráče, jo. Když člověk zná ty mechaniky té hry, tak... Mu to asi už nemůže přijít prostě těžký, když si to umí spočítat a trochu v tom kalkuluje, tak mu to nemůže prostě přijít už těžký dneska. Ta rychlost je tam taky hlavně velmi rozdílná. S každým datadiskem se snižuje vlastně. Před koncem každého datadisku je takový nerf patch, obrovský nerf patch, který zjednoduší celý datadisk aktuální a připraví vlastně tu půl pro ten novej. Jo, ano, prostě ty předchozí datadisky potom trvají stejně dlouho jako ten aktuální, dá se říct. VXPit minimálně. TBC. VXPit na Vanilla 1.60 je třeba těch 8 dní plate. Na TBC vám to trvá 4 dny. 4 dny plate. Ale TBC 60 až 70 content vám trvá třeba 2-3 dny. A to hodně, to jedete rychle. Ale 2-3 dny klidně, a to může trvat. Je to tak? Votlk? 70 až 80? Ano, bylo to na den, den a půl. Pro ty nejrychlejší, 2 dny pro normální lidi, ale content 1 až 70 vám zabral 3-4 dny najednou. Kapete? Furt se to snaží jakože tak nějak vyrovnávat asi. Když to tady o tom také tak přemýšlím, tak to taky asi se snaží to vyrovnávat. Ale ta rychlost... Není to nejhorší asi, nejhorší je ta jednoduchost. Já osobně umírám nudou. Já osobně umírám nudou, když mám expit kataklizm. Ty questy můžou být zábavný, questy můžou být zajímavý, ale mě... Já když to nevidím žádnou výzvu, já když prostě nevidím pokraj smrti během toho questu, že nevidím, že bych prostě nějak výrazně kolísal z HP, nebo nevidím prostě výrazný damage, vím, že když půlnu 3 mobky, tak se mi nic nestane, když půlnu 10 mobek, tak se mi nic nestane. Pro mě ta hra není zajímavá v tu chvíli. Já se omlouvám, že zase porovnávám, ale tohleto je něco, co asi každý hráč časem uvidí. Jo, co ti hráči na to zase časem přijdou. Ten hype novýho datadisku už odešel, mi přijde. Jo, teďka prostě opatrně si tady jdu, abych nepůlnul další mobku, já potřebuji lootnout. Někde tady něco, ale absolutně nevím co ještě. A na to přijde, tady je oheň, spousta kouře, krabice, tuhle krabici potřebuji, okej. Okay.
Jo, já se tady prostě koukám, tady jsou raz, dva, tři, čtyři mobky. Ale já tam prostě nečáčnu mezi ně, protože bych mohl umřít. A to by bylo strašné zdržení pro mě, že jo? A my se to snažíme dát v co nejrychlejším čase. OK, rozjedeme si tuhle mobku, protože prostě můžem. Tak, hop. Tebe dám šok. Tak a je to. Mohl jsem dát ten šok předtím, ale stejně tu mobku musím půlnout. Musím, protože bych se tam jinak nedostal. Jo, beru to jednu po druhé. Jednu po druhé. Není... V mým podání na tom asi není nic těžkého. Jo, když to prostě vidíte takhle. Tam nic těžkého není. Jo, když to berete jednoduše, jednu mobku po druhé, tak ta hra není těžká vůbec. Prostě je jenom časově dlouhá. Tak, dostali jsme reputaci s někým, jsme Honored Standard Bluffer. Máme se vrátit ke kámošovi. OK, tak jdeme. Jdeme k hledači mraků. No, stopovači mraků, Cloud Stalker. Kafe máme hotové. Já jako vypitý. Máme si trošičku své kofoli vody. Cloud Stalker. Teda Cougar. Hej Cougar. Sup dude. Potřebuji ještě tři pařáty z těch Cougarů. Zase Malachite. Máme už tři. Je to dobré. Jako je to dobrý, že už mám tři, že jo. To rozhodně nevadí. Máme všechny tři barvy, taky dobrý. Si... Nechci říct, že mi to leželo na srdci, ale když jsem o tom začal mluvit, tak jsem se do toho tak nějak zabral, zapřemýšlel a... Musím říct, že vanila není těžší. Nejtěžší než jiný datarisky. Určitě Endgame, další datarisky, ať už TBC, Votlk, Kata, Pandy, Vodko, Legion. Endgame je tam actually těžší, určitě je tam těžší. Jo, ty bossové mají víc mechanik. Vanilla je těžká, ale v tom, jak je jednoduchá. Vy tedy nemáte víc možností, co můžete dělat. Vy to prostě actually musíte zvládnout s tím, co máte. Vy nic jiného nemáte. Vy musíte to zahrát s tím málo, co tu je, to musíte zahrát. V tom je podle mě těžší. Vy nemáte vlastně v ruce nic. Dneska máte všechno. Vy máte x možných možností, jak to udělat. Na Vanilla jste ty možnosti rozhodně neměli. V tom mi to přijde těžší. A taky je to vytrvalost. Vytrvalost a trpělivost. To je něco, co dneska hráči nemají. Vytrvalost, trpělivost, to je něco, co dnešní hráči postrádají. Oni chcou všechno hned. Hned. Chcou hned VXP. Chcou jít hned na endgame. Chcou mít hned full gear. Chcou mít hned každý reward, který můžou mít, co mít hned. Když to nemají, tak je to nebaví. Je to nebaví ten dlouhý proces farmení. Proč taky? Proč by to taky mělo bavit, že jo? Tak, máme tady quest na týpka nějakýho, jmenuje se Supervisor Fizz Rocket. To máme zabít a je to quest na 12. level, hell yeah. A pak Venture Company, máme jich zabít 14 a 6 nějakých týpků. Takže 20 týpků dohromady, tady zabijeme ještě ty kugry. Ani nevím, jestli jsem teďka skinoval prostě ty zvířata cestou, vůbec nevím. Jestli se to bylo teďka tak zabrané do toho přemýšlení o tom Legionu a tak. Jde, jde, jde. Nevadí, nevadí. Tak. Tak. Hop. Možná jo, mám skiny 32, tak asi jo. Byla tam ta klop? Jo, byla. Ne, nebyla. Byla? Byla. Dobrý, tak proč to zabijím, nevíte? Ježíši, roháči. Věnuj se té hře, prosím tě. Neměl tolik a hrej. No, já tady jsem to nelutnul zase, že? Sakra. To jsou zdržovačky, furt zdržovačky. Člověk se nesoustředí chvilku. Tak, jsem to lutnul, tohle bychom měli teda. Jdeme zpátky do vesnice.
Prodáme batoh, odevzdáme quest, jeden quest, odevzdáme ho, semka půjde později, šel bych tam tak na tom 10. levelu, to bude optimální, sice jo, tady napíšu 10. level, na 10. levelu tam půjdeme, doděláme ty studny, budu dodělat tyhle věci, poběžíme do Thunderbluffu podle mě, zaběhnu si do toho semka, tam nás zavede vlk, bude to nejhorší a nejdelší cesta, ne, to je nejhorší quest tohleto. To se na mě nezlobte, dámy a pánové, dámy a páni, milí kundibádi, ahojda. Nedělá se srandu, sorry. A já ve skutečnosti mám rád tyhle ty lidi. Fetyho sleduju dlouho, Jirku Krále nesleduju vůbec, jenom vím, že říká ahojda. Whatever. Tohle je fakt dlouhá cesta, kámošové, můj kámoši. To asi neříká nikdy, to bude moje, to je asi. Já nemám už mluvit tak nikdy. No, můžu ještě říct, dělat. Jirba. No, to je jedno. To je fuk. Jsme ve vesnici. A jsme ve vesnici. A jsme zpátky. Greetings, Trevor. Jo, očistíme další studnu. Jo, to budeme čistit zdejší studnu. Thunderhorn. Tak, půjdeme očistit tu studnu, pak až půjdeme tam, protože bychom měli dostat ještě quest. Který se jmenuje... Nevím. Něco s Thunder Bluffem to je. Myslím teda, možná není. Víte co, já to udělám teď. Nic mi přišlo, aha, Skype, FR por 8, 100 goldů za 6,8 dolarů, wow. Jo. Další věc, protože je vanila oblíbená, spousta lidí ty zde vydělává spoustu peněz. Třeba gold farmeri. Je to tak prostě, goldy jsou sakra drahý, leveling je sakra drahý na vanila. O tom by se asi mluvit moc nemělo, ale je to tak. Je to tak prostě, leveling je drahej. Koupit si čerstvý VXPnou postavu, koupit si 100 level boost? Kolik stojí 100 level boost? 100 euro? Myslím, že tak nějak, ne? Vanilla postava stojí víc, čerstvý VXPná. Stojí klidně 300-400 euro. Úplně v pohodě. Jo. Tady vidíte tu cenu. Jo. 100 level boost, 100 euro. No, myslím, že to tak nějaké, ne? 60 do XP na 400 euro. Bez gíru, bez ničeho. 400 euro, wow. Jak sakra drahý. A prostě to tak je. Věřte mi, nebo ne, ale lidi to aktuálně. Actually, fakt kupujou. Goldy? Týpek mi vysvětlil, nějaký bot mi vysvětlil 100 goldů za 6,8 dolarů. Lidi to kupujou. Protože goldy? Wow, to je hodně nedostatkový zboží na vanila. Tak moc nemáte a farmí se opravdu špatně. Ale farmí se. Lidi se snaží farmit, ale prostě jsou lidi, kteří to farmí víc. Farmí 24 hodin denně a pak to prodávají. Mají tisíce goldů a pak to prodávají. Je to tak. Je to smutný, ale lidi to používají k vydělávání peněz. Nemělo by to tak být určitě. Samozřejmě je to zakázaný, banuje se to, když se na to přijde, ale jak na to přijdete? Na to se nedá skoro nějak přijít. Jo, třeba ten gold trading, to se banuje ve velkým. A jde o to, že oni to posílají poštou totiž, o to jde. Jo, to je ten velký průser pro ty lidi, oni to posílají poštou a na to prostě ti game mastery a tak přijdou, když jste si chtěli někdy kupovat goldy, prosím vás, dejte si trade. Nech mě bejt! Oh, už
už od dobrostáru jsou prostě gold farmeři a gold sailors velký problém vanilla komunit. Protože víc lidí dělá větší poptávku, že jo. Protože jsem si toho nikdy nevšiml, to jsem hrál, hrál jsem aj na Emerald Dream, což byl Phoenix, Blizzlike jedenkrát, expandní, prostě první velký Blizzlike vanilla server, bylo tam 12, 15, 2000 lidí, jo. Velký server. Přišel Nostarius a jeho 10 000ová populace. Najednou Gold Sailors všude. Protože velká, velká populace dělá větší poptávku a těch goldů je ne že víc, spíš míň. Protože míň spotu, kde farmit. Vy nemáte tolik prostoru, kde farmit, když je tady 10 000 lidí. Jo, protože tam neustále někdo farmí. Tak to je. Jo, neustále budete byste potkali nějaký boty, jak tam farmí. Je to tak. Je to smutný, ale je to tak. Já jak říkám, tohle je fakt nejdelší quest vůbec. Což je taky smutný. Jdeme někam, jo, jdeme tamhle, do téhle jeskyně. A furt prší. Sice to nevidíte, ale furt prší. Já to mám totiž vypnutý, proto to nevidíte. Protože moje grafika by to nedala. Nedala, no, nedala. Pardon, trochu škytavku asi. Tak, tam musíme doběhnout s ním psem. Mám to hodit komplít. A další varior, jmenuje se Astrok. Ahoj, Astroku. How you do it, brother? Díky, roháči. Tak, už jsme skoro tam. Jo, ten quest můžeme rovnou odezdat. Já jsem tam mohl běžet rovnou, že? Jsem se teďka dobře zdržoval. Správně by vám to mělo dát komplít, až když senka doběhnete, jo. Takže to je trošičku asi vizuál spíš, nebo ne, že vizuál bug, ale to je taky ten bug, který vám s tím action nic neudělá. Tak. Jako měli, boty si nasadíme. Máme konečně boty. Sice máme kopita, ale máme boty. Dívejte se na to. Tak, teď máme doběhnout sem, to je taky docela daleko, ale půjdeme dodělat ten cleansing. A to je celý. Jeden cleansing, odezdáme cleansing, mezi tím to vezmeme do těch Venturi Company a to je všechno, co dneska uděláme. Víc už toho nestihneme, protože hodina se nám krátí. Samozřejmě se omlouvám i za to, že jsem nevydal včera video. Jo, protože jsem zase streamoval kolik, skoro 15 hodin. Se těžko potom ještě dělá video, ale to nevadí. Dneska uděláme tohle, zítra vám ráno udělám další, v neděli ráno udělám další. A v pondělí dělám další a další a další a další a těšte se a těšte se. Hele, když prostě to na den vynechám, tak nebojte se, nic se neděje. Stále mě chytnete na streamu. Jo. Já vím, že vás zajímá hlavně ten leveling. Tak, tady máme Thunderhorn v studnu. Thunderhorn studna je zde. Doběhneme tam a jdeme dál. Jo, on nám dal Mark of Wild, nice. Sice nám to dává jenom increase armor plus 25, ale to nevadí. Ježiši, nějak tam chci dojít, abych se vyhnul té bobkám, to zbytečně zdržuje. Ano, dává mi to XP navíc, ale zdržuje to hlavně. No, teď půlnu vlka, to je jasný, tak jsem půlnu vlka, zabijeme rychle vlka. Máme skinning. Tak, běžme dál. Šištičky, borový šištičky. Venture Company. A další vlk, sakra. Schoval se za strom, já jsem si ho nevšiml, fakt že ne. Já nelžu, hej. Přísám. A teď pomůže toho Krugera. No jasně. Dobrý, no, tak máme tady půl navíc. To je nějakých 225 expů navíc, bych řekl. Jo, protože za jednu mobku je 75, takže 225. Chápete, jo. Zase calculation trošičku. Tak, skinning. Skinning. Fooding, drinking. Já vím, že to je eating, ne fooding. Tak, to zní jak pudding.
Budu muset zabít tak 3-4 mobky minimálně. No a 10. level dám, když to odevzdám, takže to bude konec. Winter Company si necháme na příště. A Fire Elemental Totem. Teda Fire Elemental Totem. Fire Totem bude asi tak po 12. levelu, až poběžíme do Barents. Ono máte prostě, že jo. Totem Quest. Totem Quest je na 10. levelu. Fire Totem Quest. Ale jelikož musíte za Taurena běžet, takhle až sem, tak se, to vám ne, tak se vám to nevyplatí dělat dřív, než běžíte aktuálně do opravdu do Barents a máte tady všechno hotový. Ten totem vás tak moc neboostne. Ale ten budeme dělat až úplně nejpozději. Možná trošičku později, než nejvíc později, ale prostě později. Tak vezmeme tady tyhle ty dvě ještě a to máme všechno. No a level skoro hotový, kolik máme, 8,3, 6,5, no tak to level nebude, to na level fakt nestačí. Nemáme manu, ještě zkusíme to headstand to. No dobrý, dobrý, stačili tři mobky, takticky. Jo, na kata a dál byste tady, to tady vzali, půl nuly celý a šli byste dál. Bez šimnutí. Jakože, osad, co je, vy na mě jako něco zkoušíte? Vůbec. Dobrý, tak Ventur Company uděláme teď. Běžíme po krásných pláních, opět Druid a Warrior. Pomůžu vám, nemáte zač. On má skiny, dívejte se na to, to je Alšmejt. Je vždycky krásný potkat jinýho hráče, stejně ale. Něco na té hře je furt kouzelnýho. Když je tak stará. To si, že je fakt stará 12 let. To člověku vůbec nepřijde, ale ta hra je stará 12 let. To víc, 13 letos, že jo. A to už je to 13 let, co je ta hra stará. To je úplně wow. Taký mindfuck zase. Jo, stejný jako GTA San Andreas, nebo Call of Duty. Další skinner. Jo, on má dokonce 13. level, já bych řekl, že ten týpek prostě skinuje jenom kvůli profesi. No, že je tady jenom kvůli profesi, nebo nevím proč, že tady je, ale... To je troll, co tady děláš, trole? Wow. To jsem nečekal, že tady bude troll. No, ale popravdě... tady někdo sporuč špatně čtverce. Mějte se na to. Ty jsou takhle jasně viditelný čtverce. Dneska pro nás nemám teda nic úplně extra, no, co jste asi nevěděli ze světa World of Warcraft. Dneska pro vás nic nemám. Řeknu vám to příště. A řeknu vám něco lepšího. Já jsem vám bez tak minule něco slíbil, určitě. Bez tak jo, ale nevím co. Já jsem hrozně zapamatlivý člověk, co se tyhle ty věci týče. No. Tak, jsme tady. Tady. Tady je jeskyně, která nevím kam vede. Nikdy jsem na to nepřišel. Jednoho dne na to třeba přijdem. Myslím, že to není konec tady tyhle ty jeskyně, protože to je moc daleko od sebe. Tak. Chtěl jsem sekat do 10. levelu, protože budeme mít nový spely, ale půjdem sekat trošičku dřív. Ježiši, neťukejte tam, rušíte mi přispaní. Jde, jde, kam jdeš, otoč se, tady, tak, hodný kluk, wow, budeme mít trošičku plný batoh, než tam dojdem. Tak, nový pásek, supervizor, tady zapijeme supervizora, ztratíte kontrolu, všichni začnou panikaři, protože tady nebude supervizor, že jo, to je jak v práci, všichni začnou flákat, když tam není supervizor, resist, a konečně. Miss resist. Nejhorší věci, které se vám můžou stát během expení. Miss a resist. Protože si si řeknete, a sakra, 30 many jen tak waste. Nemám sice many moc, ale 30 many jen tak se poslal pryč, protože resist.
To není něco, co chcete, aby se vám stalo. Dodge. Dobrý. Já možná si fakt dodělám ten 10. level první, než sem kapuru, protože to vypadá docela těžce tady. Nevypadá to vůbec jednoduše. Bez vzít si stavku nebo si nebrát stavku. Okolik přijde armoru? 55, což znamená, že... A tak já vezmu si stavku. Budem si hrát na ninju. S velkou stavkou. Co se jmenuje ta stavka? Longbow stav, no tak to je jasný, to je bro. Jste úplně nějaký ninja. Jo, počkejte, ještě nehodíme tohle. Tak. Teď to bude mít ten správný efekt. I když prostě jo, nemáme skill, no tak to nic. Tak, ty umři. My se najíme. Tak, najíme se. Doplníme zdraví i manu. Jdem dál. Myslím, dnešní díl se nám značně protahuje. Protože už to je 50 minut. Snad to stíhnem do 10 minut. Dokončit, abych udržel tu laťku té hodiny. Tak, jdem dál, jdem dál. Manu máme plnou. Zabijeme tady dvarfa, který se přidal na temnou stranu síly. Vidíte, jak zčernal z toho celé. On se i očima červený, jak Sid. Teď nemyslím Sita z toho, no Sida z doby ledové, ale myslím Sita. Oj, kam běžíš? Aj karamba. Tak. Maso, kůže, teda maso, látka. Tady kůži nemáme. Teoreticky bychom měli mít, ale to nevadí. Tady by se měli takovou zelenou, tady by se měli takovou velkou potetovanou. Tamhle by byla prostě čistě jenom kůže. Rezis, ježiš, oni rezistujeme jako prase. Goblin, než se to... Ajajaj, není mana, není mana, není mana. Tak to jsme posrali. Tak, teď jsou tady dva na nás. Dva, dva, no, jakože jeden. Oh! Heal! Fuh, ten heal za 42? Jejda. Nemám lepší? Mám. Ráči, ty jsi zde přehodil healy, že? Lightning Ball máš dobrý. A já si říkám, proč se healů tak málo. Já jsem se neprohodil healy. Za vyšší rank. Jo, to není něco, co by se chtěli. Resist? Wow, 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 wow. Tohle nebylo vůbec dobrý, tohle nebylo vůbec dobrý. Actually, počkejte, já se dohýlnu. Bude lepší. Pak se dopiju, protože jídla mám málo, many mám, no, pití mám dost, dá se říct. Tak, supervizor, supervizor, hej, ten koho potřebuje zabít až úplně na konci, jo, takže... Solo quest, tohle ten solo quest je super, takže vážně super pro jednoho hráče. To je Dark Souls in Wolfku, ve Wolfku prostě. Ale řekl bych, že možná během této cesty dingnem. Chybí nám necelých 500 expů. Supervizor to nezdal. Tak, tuhle mopku nechcem půlnout. Když tady chodí hrozně moc, to asi solo fakt nedáme. Půlnem tohodle, pak tam tohodle, pak tam toho humana. Musíme to udělat nějak chytře a strategicky. Já ještě zabijem toho týpka, tak prostě se odportujem, protože zpátky cestu určitě hlavně nebudu. Buď umřít, nebo se odportovat, jedno z toho. Opět není mana, opět není mana. Čas je mana. Víte co, porovnáme to. 2,5, 8 až 13. Tohle má 2 až 5, 1, 9. No, dobře. Stavka vyhrává. Ne, na ve velkým vyhrává. Ok, počkáme, až se otočí human, půlujem. Jdeme na to. Opět strategicky, že jo, strategicky a promyšleně. Půlujete. Nepůlujete zbrkle, prostě jenom vidíte mobku. Prostě umři. Tak, zůstaň. Ty brďo, napínavý, jak šandy. Jsem trošičku ve stresu už tady z toho. Tak jdem na to, jdem na to, jdem na to. Kolik tam chybí expů? 200 expů. Dobrý, dingnem asi někde v půli cesty. Bude první talent. Dáme si ele talenty, protože budeme healovat a chceme mít intelekt a tak dále. Takže si dám ele. Proč si nedáš resto? Protože v ele se mi bude určitě líp expit než v resto a u healů to stejně. Budu nosit aspoň jenom jeden gear, nebudu se nosit dva.
Jo, chápete, když hrajete NH a XP-te v NH, tak máte prostě strength, to, ne totem, ale strength gear. Nenosíte sebou, no, intellect gear sebou nosíte kvůli tomu, že chcete healovat a chodíte dungeony jako healeři. Wow, Cooper Orr. Tak jsme v jeskyni, doufujeme, že se nám to nezačne resovat za zadkem, musíme jít rychle, ale ne zas moc rychle, nesmíme to hnát dopředu. Když to budeme hnát dopředu, tak někde vypneme. Tak ještě jednu ránu, ještě jednu ránu, ještě jednu ránu, dobrý, level up, je to doma. Level 10, congrats guys, congrats. Increase damage done by your lightning bolt, chain lightning and shock spells. To je docela dobrý, redux pana kouzu, shock, lightning bolt, chain lightning spells. Který z toho dáme convections, protože tam má actually větší problém. Takže nám to aspoň zredukujeme. Vidíte 29, 49, healing spirit zůstává stejný. A kde jsem ke další superior, supervisor, takže si trochu popoběhneme dozadu. Tomu dáme ránu a zabijeme ho. Tak, supervisor se nepůlnul, je to dobrý. Tak, půlneme workera, mezi tím dorestujeme, protože ho nás stejně nezabije. Doufujeme. Snad to nebude žádná elita, ty brděl. Snad to nebude elita, protože pokud to bude elita, tak to nebude vůbec dobrý. Tak, vykástíme, protože už máme manu, ještě jeden a šok. Šok 3-2 na teď. Tak, dáme si jídlo, které nám zrovna padlo. Fuh! Jeden quest, jo, jeden quest, co to dá zabrat takhle? Já vím, že to nedává jako takhle zabrat, když to fakt berete po jednom. Není to těžký. Dlouhý. No a představte si, že byste půlnete jednou špatně. Tak, máme dalšího. Tak, jedna rána stavkou. A bum. Tak. Tady jde supervizor, nám jde naproti. Dorestuje banu, zatím v sedu. 3, 2, 1. Pojď. Tady to máš. Tam je další supervizor, supervizor, tady jsou tři u sebe, tohle bude nebezpečná skupinka. Supervizor to nezdává, drží se dál. Tak. Přiš, jak to uděláme tady u těchto tří? To chce nějaký plán. To asi fakt umlátím stavkou celý jenom. Protože oni jsou fakt tři u sebe tam. Jako, možná by šli půlnout jenom tihle dva samostatně, ale nejsem si jistý. Já myslím, že půjde i ten worker s něma. Nebo to obejít tamhle z levé strany. Až z levé strany, že bychom to dali, tady koukneme se za roh, tady je jeden worker, tamhle je worker, vezmeme to z levé strany, to je dobrý nápad, vezmeme to z levé strany, ty přes workery. Krásný crit, skoro do 50, trefíme ho dvakrát stavku a šok, nice, dobrý, někoho měli, tady dalšího workera vezmeme. A vojdneme tady tu skupinku těch tří mobek, to bych prostě nedal, jo. To je jasný, to bych nedal. To by bylo zbytečný vůbec. Ale zatím se nám daří. Zatím se nám daří, zatím dobrá práce lidi. Wow, jaký loot jsme dostali. Jakože docela dost věcí napadlo, ohoho. Tohle jsou kůže, to si dáme sem, ať víme co prodáme, to potom to všechno prodáme, že jo. Tohle to actually klidně vyhodíme, protože tam to k ničemu. Tak. Je to proběhne těsně mezi něma. Tak. Jsme tady za rohem. Jsem obky. Dobrý, dobrý, dobrý. Sakra. Něco jsme půlnuli. Půlnuli jsme toho supervizora jednoho. Tak. A dobrý, půlnul se jenom supervizor, takže to je v pohodě si myslím. Jak se půlnul jenom supervizor, je to dobrý. O, oh, zelený shield. Zelený shield. OK, teďka přihazujeme zpátky na one-handu, protože ten shield je dobrý. Ne, že by byl jako nějak extrémně dobrý, ale dává nám hodně armoru a armor je to, co potřebuje. Fizz rocket je tady.
Ježiši ne, nevrtejte. Omlouvám se za krátký mute, protože týpek prostě se rozhodl, že teď je ten správný čas, kdy začne vrtat. Vole. Hlavně, že kravál tady bude 31.3. Půlka dubna, že? Bude to nevadí nikomu, to nevadí, kromě Rováč. Zas, druhá. Tohle mi vůbec nevadí, ne, tohle mi vůbec nedrásá moje nervy. Tak jo, my si to tady asi proklírujeme zatím cestu k tomu týpkovi. No, je to samý supervizor. A my si nepotřebujeme minimálně jednoho worka, takže vezmeme tohohle. Já myslím, že půjdou všichni tři stejně tady asi. Takže opět nějak chytře to musíme udělat, nějak hodně chytře. Vezmu tohohle worka, ale s ním půjde i ten druhý, že jo. Takže vezmu tohohle worka. Hele, Volker, tak se zhrnu tě. To není worker, to je volka. Teď se zranče. Jdu do 10 manu, takže mu dám jednu ránu, druhou ránu a šok. Tak. Dožerem se, a.k.a. dopapáme. A jdeme na to, hodím tam totem, minimálně jeden totem tam hodím, dám tam stone skin totem, který mi redukuje damage. Jakože incoming damage, že jo, jakože, takže to bude dobrý, proto máme i ten shield, a jdeme na to. Paráda, Borec šel sám, takže je to dobrý, easy business, když si to takhle clearujete, tak Borec jde sám, prostě ho zabijete, to je v pohodě, není co řešit. Já myslím, že easy quest. Ještě šok. Haha. Máme to. Takže máme complete. Já myslím, že můžeme dát hardstone. A palit to do piči. Omlouvám se za kraval, který tady byl způsoben. Bohužel to není moje vina. Můžu za to jiní, ti nahoře. A tady myslím boha. Pro boha. Ale boha kolikrát vyvolávám kvůli ním. Modlím se, aby toho nechali. Tak, máme spoustu věcí do aukce. Jakože fakt spoustu věcí do aukce. Budeme vydělávat. Money. Tak, odezdáme. Odezdáme tady poslední questík. Zbytek si necháme na příště. No, víte co, odezdáme i tam ten cloak. Děkuju. Wild main totem. Dobře, děkuju. To je ten poslední, to je myslím tady asi někde, nebo něco takového. Máme tady nový quest, dívejte se na to. Tam je quest, pro ten si vezmu si ho hned. To se ani nevšim, že tady je quest. Dívejte se na to. A vyměním klouku, protože tam to byla z questu prostě, tak si ho vymeme, to je jasný. No. Takže, já myslím, že to nás pošle do Thunder Bluffu. Ne, to není. The Hunter Way. Měj se, čau, goodbye, ahoj. Škoda, myslel jsem, že to bude quest už do Thunder Bluffu konečně. Potřebuji do Thunder. Nějaký quest je prostě něco tu Thunder Bluff, myslím. Ger Kalembris, to je vlastně německá gilda, Foxes. Fosik se jmenoval. Nikdy jsem si nevšiml, co má na sobě tady ten.
To je Warrior trenér, u kterého jsem si vždycky bral quest, ale nikdy jsem si nevšiml, že má něco fialového na sobě. Fuj, to je ale hnusný. A je budoucí variohoři v kruhu. Něco jako... rytíři kulatého stolu. To jsou rytíři kulatého totemu. Tak, u tebe odezdáme, týpek nám šel přímo naproti, takže paráda. No a to bude pro dnešek asi všechno. Já prostě nevím, jestli mi to ten podez dělá nahoře schválně. Někdy mám pocit, že jo. Oh, jo. To je strašný, fakt, že jo. No, je tady spousta questů, a my si to namíříme rovnou do Thunderbluffu. Takže... já se s vámi loučím v této části a ještě jednou se ho zamlouvám za to krt, jen s tou vrtačkou, který mu jednou provrtám hlavu. Doufám, že se vám díl bude líbit. Pokud jste ho dokoukali až sem, tak předpokládám, že se vám i líbil. A mějte se tady krásně, lajkujte, šerujte, komentujte, sdílejte, blbněte, užívejte, zítra víkend, dneska večer Mafia na streamu, kdo to bude sledovat později než dneska, než vlastně dnes, tak tu Mafii neberte potaz, to je fuk. Mějte se teda krásně lidi, rád jsem vás zase neviděl, protože tady sedím sám, ale prostě se mějte hezky. Já se loučím.